Jdem na výlet do Hongkongu. Day to you. Si hlavně připadám, jako bych čekala třeba na Mikuláše. Už umím asi víc čínsky než dánsky. Já teďka jdu se sejít s někým, s kým jsem se nikdy neviděla. Já mám za pár dní narozeniny a mám pocit, že dojedou naši kamarádi jako překvapení. Takže musím mluvit potichu, aby to můj manžel nevěděl. Mám tušení, protože uklízí. A jinak by neuklízl. Takže nechci, aby měl tušení, že něco tuším. Za prvé, abych mu neskazila radost. A za druhé, protože ho chci nechat uklízet. Jsou to kamarádi z Dánska, co máme. A oni teďka byli v Koreji. Takže to mají blíže k nám. A myslím si, že to provodí. A jestli ne, tak aspoň tady uklízeno. Takže manžel už odešel pro balíček na narozeniny. No. Takže si myslím, že dojedou kamarádi. A pokud ne, tak jsem se mega gaslightla do toho, že dojedou. Já si hlavně připadám, jako bych čekala třeba na Mikuláše, protože takové pokaždé, když jsem něco hýbe na chodbě, tak já jsem úplně jako když jste byli malí a slyšeli jste, jak už někdo jde, nebo jak se chrastí tím řetězem a úplně se vám rozbušilo srdce, tak to teďka prožívám. This is so fun. What is it? It looks like mustard. I mean, it's not tasty. Já teďka jedu se sejít s někým, s kým jsem se nikdy neviděla. A je to jedna holčina, co mi napsala na Instagram, že mě už sleduje na TikToku a všimla si, že jsme se přestěhovali do Shenzhenu, kde ona teďka bydlí a je to Češka. Takže to je hrozně moc milé, protože moc ráda takhle uvidím další Češku, což je v Číně, protože to se zase tak často neděje. Ale jsem z toho trošku nervózní, protože jsme se nikdy neviděli, ani jsme si nepsali, takže je to takové 50/50, že buď to bude úplně v poha a nebo trapné. Žiju v zahraničí asi nějakých 7 let a ono hledat si kamarády v zahraničí je trošku náročnější. A hlavně proto, že lidé, co žijí v zemi, která není jejich rodná země, jsou většinou takový více přeletaví a často ti lidé z života mizí. Když už se s někým začnete bavit, tak se třeba odstěhuje nebo najde jinou práci a je to hodně jiné, než když třeba v Česku máte jednu kámošku, která bydlí na stejném místě a můžete se navštěvovat každý den. Jsem zvědavá, jaké to bude. Jsem trošičku nervózní, ale těším se, že budu moc se takhle dozvědět o někomu z Česka, protože mi přijde hrozně cool, když někdo z Česka žije v zahraničí a je takový jako ambiciózní, tak to mám moc ráda. Pak nějaké můžu poslat. Tak jsem úplně typická. Já jsem se ani nevšimla. Jo, to jsem teďka mega já. Já už jdu od kamarádky a nakonec to bylo mega v pohodě, takže zase někam určitě půjdeme. A teď už tady čekám na kamarády, kteří nakonec fakt doletěli a asi půjdeme někam na večeři a trošku jim ukážeme město a kde bydlíme. Takže vás vezmu s sebou. Did you eat this one? Yeah. Is it good? Which one? Organic bread and butter. It's nice. We have a lot of fries in this. What is that?
hrajeme dneska narozeniny a už jsem v tom věku, kdy se dámy neptá na věk, takže nebudu říkat, kolik mi je, ale jdem na výlet do Hongkongu. A jiné, co jsem na narozeniny chtěla, bylo to, aby si manžel nachystal z pejsky nějaké představení, jak jsou třeba v Československu má talent, tam ti pejsci tam běhají a tančí. Takže to, vypadalo to trošku jinak, ale bylo to moc hezké narozeninové překvapení. For Chinese people drink this for strong. Yeah, he needs That's that. perfect. The hot better. Okay. Day to you. Happy birthday to you. I think they're splitting the salary. Because like the leading singer and the leading voices, definitely they have the top. If you do this like we did before, I think that somewhat reminds so. Moje celá TikTok for page je o tom, jak si lidé dělají chleba. Ale já prostě nejsem někdo, kdo je tak trpělivý na to si udělat ten kvásek a čekat, než vykvasí a potom až dělat ten chleba. Takže já jsem si našla alternativu pro někoho, kdo chce mít věci hned. Takže jestli jste stejní, tak tady je něco, co mi chleba hodně připomíná. Je to focaccia. Já jsem si našla tady tenhle recept na TikToku. Ingredience jsou teplá voda, olivový olej, med a sušené droždí. To se pořádně zamíchá a potom se přidává mouka. A přidáváte mouku do té doby, než ta konzistence vypadá nějak takhle. Zakryjete a necháte to 15 minut kynout. Po 15 minutách to několikrát přihodíte to těsto, aby v tom byl vzduch a zase to necháte 15 minut kynout. Potom na ten plech dáte hodně olivového oleje, aby to v tom plavalo. Necháte to na tom plechu kynout a zasypete kořením. Já používám rozmarín a pizza kořením a ještě tam můžete dát takhle rajčata. Pak to dáte celé do trouby asi na 18 minut. Ale nejdůležitější na tom celém procesu je mít tady toho pomocníka, Mikeška. Vytváří se moc. Tohle je Boboškovo nejoblíbenější místo v domě. Jsme totiž vychovali iPad Kid a Boboš takhle celé dny kouká z okna. Že, Bobošku? Koukáš z okna? On je teďka v pubertě, takže se mnou moc nechce bavit. A to Mikešek se chce furt kamarádit, že Miky? Mikešek furt, jo, hodný Mikešek. A náš puberťák. My jsme bydleli v Dánsku 6 let a stejně jsem se nenaučila dánsky, tak abych to mohla používat. Takže teďka se snažím to napravit tady v Číně a opravdu se ten jazyk naučit. A upřímně už umím asi víc čínsky než dánsky. A to tady bydlíme 2 roky. Tak jsem zvědavá, že jak to půjde dál a jestli jednou budu moc umět mluvit plynule. Ono hodně pomáhá to, že tady fakt ti lidé neumí anglicky. A abychom se domluvili nebo abychom si objednali jídlo, tak musíme mluvit čínsky. Because this is not from top. Do you know that guy?
My jsme teďka už dopracovali a vzali jsme si kola a projeli jsme se kolem moře a ty kola stojí na, nevím, půl hodiny, třeba 3 koruny. A pak nás zastavil nějaký pán, který sbírá vzkazy od lidí ze všech různých zemí a zastavil nás, že jestli mu tam napíšeme nějaký vzkaz. To je moc milé, že takhle často Číňané dělají takovéhle maličkosti a většinou byste si řekli, že tady tyhle věci dělají třeba jenom, nevím, holky nebo tak, ale Číňané jsou hodně na diáře a na samolepky a na takové vzpomínky, takže to mě mega baví. Já jsem prostě netušila, že Čína je takhle cool, než jsem se semka nastěhovala. Netušila jsem, že Čína vypadá takhle, protože mě to tady hodně připomíná třeba Ameriku a vůbec bych neřekla, že je tohle Čína. Takže třeba to někoho taky překvapí, tak můžete vědět, jestli jste tušili, že Čína vypadá i takhle. Moc jsem tady vlastně neřekla, kdo jsem, takže jestli tady někdo klikl na tohle video a nezná mě třeba z TikToku, tak to může být trošku šok, že proč bydlím v Číně. Tak to možná v dalších videích trošku více osvětlím pro ty lidi, kteří třeba nemají TikTok a chtěli byste to dozvědět. Takže mi klidně napište, jestli máte nějaké otázky, které by vás zajímaly, já na to moc ráda odpovím v nějakých příštích videích, jestli budou. Já už tady tenhle vlog ukončím, snad se nám to líbilo, já si vůbec nejsem jistá, jestli to vydám, nebo jestli v tom vůbec budu pokračovat, protože jsem se trošku cringeovala občas. Ale bylo moc hezky, že tady byli i kamarádi, takže jsem mohla natáčet, jak jsme tady byli spolu. Tak když nic jiného, tak aspoň mám takhle hezky uložené vzpomínky. Snad se vám to líbilo. Se na vás to bavilo tak moc, jako mě bavilo tady tohle video editovat a natáčet záběry. Já se asi i užívám více takhle editovat videa pro YouTube než pro TikTok, protože mám pocit, že tam je více volnosti pro nějakou kreativitu a pro nějaké jako artistiku cítění. Tak já jsem moc ráda, že jste dokoukali až sem a budu moc ráda, když mi dáte nějaký feedback, ať vím, zda pokračovat a nebo ne.